Minulý týden jsem se vás v mém soukromém referendu zeptal, zda byste chtěli v České republice v budoucnosti platit eurem. A tady jsou výsledky. Pro tuto možnost hlasovala většina. Čísla zhlédnutí bohužel v tomto případě nemají moc význam, protože jsme v České republice a tady lidé kliknou skoro na všechno. A snad jediné, co můžeme považovat za jakýsi ukazatel, je počet palců. A to 2115 ku 8, což je velký rozdíl. Pro tuto možnost hlasovalo výrazně méně lidí a poměr palců je také menší, a to konkrétně 343 ku 96. On už byl výsledek tak nějak jasný od začátku. V České republice euro nemá zrovna moc fanoušků, takže ani výsledek není nikterak šokující. Já chtěl spíše znát vaše názory, proč euro chcete nebo proč ho nechcete. Ti, co hlasovali, že ho chtějí, nejčastěji udávali důvody, že když pojedou na dovolenou, tak budou mít o starost méně a nebudou si muset nikde vyměňovat žádné peníze. Také tam bylo pár názorů, že díky euru budeme mít stejně velké platy jako v jiných státech Evropy. Naopak ti, co euro nechtěli, udávali trochu rozumnější důvody. A to hlavně českou hrdost a historii, se kterou je koruna spjata. A se zavedením eura bychom o ní přišli. Uvidíme tedy za pár let, zda zvítězí ona česká hrdost, anebo ten sen, že po zavedení eura budeme brát tolik, kolik berou lidé jinde.